číslem 7 zaváděna Palmera z táje Kovometal. Co za Palmery Adam Florian. Startovní boxy už se zaplňují, chase down už rovněž nachystán. Zbývá za startovními boxy poslední dvojice, 13 Master Luke a číslo 14 Magic Merlin. Znamená to, že i osmička Haldero už je uprostřed startovních boxů také ve svém, na svém startovním místě. Master Luke už také zaveden jako poslední favorit Magic Merlin číslo 14. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl dnešní pátý hlavní dostih, stá druhá Lokotrans, cena prezidenta republiky, cena první kategorie na 3200 metrů odstartován, před účastníky je 1,5 okruhu Chuchelské dráhy, na čelo dostihu přechází podle očekávání tempařka Palmera s Adamem Florianem, na druhé pozici začíná dostih Nairobi Boy, za ním je tam potom na třetí pozici průběžného pořadí Haldero, v této době koně poprvé točí do prostoru cílové roviny a je před nimi ještě 2800 metrů, naopak na posledních pozicích začaly dosti Carmona a favorizovaný Magic Merlin, v jehož sedle Martin Laube nikam nespěchá. 2600 metrů do cíle a tempo dostihu teď přebírá Haldero, kterého v dostihu vede jezdkyně Alena Plimlová, zatím je to spíš pomalejší dostih. Haldero tedy 2400 metrů v čele dostihu před Nairobi Boyem, který cválá na vnější stopě, dále za ním třetí Palmera na čtvrté pozici, pak následuje Vineta, pátá je tu ten Mites, šestý Dillon, sedmý Well Prepared, osmý Goldis, devátý Lampry, desátý Chase Down, jedenáctá Abela, dvanáctý Master Luke, třináctá je Carmona a pole uzavírá Magic Merlin. 2000 metrů do cíle, mezi první a druhou skupinou se vytváří odstup zhruba 8 délek. Tento odstup se zvětšuje, protože na špici dostihu teď Alena Plimlová přidala na tempu. Druhý je stále Nairobi Boy na třetí pozici, 1800 metrů před cílem, vybíhá na protilehlou rovinu na bariéře Vineta, vedle ní je čtvrtá Palmera, pátá následuje tu ten Mitres, šestý je tam Dillon a sedmý Well Prepared. Dále 6-8 délek mezery, za nimi 8. cválá Goldis, 9. Chase Down, 10. následuje potom Lampry a vzadu pole jsou Abela a za ní dvojice Carmona a Magic Merlin. Magic Merlin už se teď posouvá společně do středu pole. Teď se aktéři už v této chvíli seběhli, už tam není ta mezera mezi první a druhou skupinou, 1200 metrů do cíle, koně už jsou ve druhé polovině dostihu, stále je to ve vedení Haldero, reprezentant stáje doktorky Eviny Slaníkové, ale přes něj teď dostává Nairobi Boy ze stáje Syndicar V3, kilometr do cíle, Nairobi Boy a Haldero na prvních dvou pozicích, třetí stále Palmera, čtvrtý je pak stíhá Well Prepared, dále pátá tu ten Mitres na šesté pozici, je tam Dillon, dále následuje na sedmé průběžné pozici za Dillonem při točení do finále, do prostoru cílové roviny Lampry. Aktéři jsou ve finiši posledních 600 metrů z té druhé Lokotrans ceny prezidenta republiky. Favorit Magic Merlin na vnější stopě zhruba na 6. 8. pozici. Jezdci směřují koně k vnější bariéře, v čele stále Haldero, také Palmera a Nairobi Boy. Středem dráhy už zrychluje Magic Merlin, který se tam dostává s Dillonem dopředu, za nimi ještě vyráží Carmona. Posledních teď 200 metrů do cíle středem dráhy akceleruje Magic Merlin, ale útočí na něj Carmona a Dillon, z vnějšku ještě přichází Palmera, Carmona má silný finish, bude to Magic Merlin nebo Carmona, Magic Merlin velmi těsně první před srdnatou Carmonou, třetí Dillon, čtvrtá Abela, pátá Palmera, to by měl být doběh dnešního vrcholu z té druhé Lokotrans ceny prezidenta republiky. Potvrdilo se, že lepší vyhlídky v tomto dostihu měly tříletí koně. Fantastický výkon podala česká rodačka Carmona, která až do cíle nenechala vůbec nic zadarmo favoritovi Magic Merlinovi, ale ten by se přesto těsně měl stát vítězem dnešního vrcholu.